Zdravím opět u farmingu. O co mě se tady? No a jdu provětrat toho New Hollanda teda, no. Už má hoďku nalítanou. Jsem tady s ním teďka podrandil tu slámu, tady. A teď to tady bude povápnit a pohnojit. Jo, teď se tady umlátím. No taky dopředu, no.
No, vypadá to, že to tam bude zajík. Tak, který strom teďka vymetu? Tady ten. Taky to nedal. Ty vole, kam ty se zase točíš, ty kunde? Novej a celý zmatenej, pacholek jeden. Ale už ho nabere. Jo. Proč ne, no. Je to vždycky vyjde na nějaký ten strom.
Tak a mělo by to být postrašený celý. No a do vyčerpat močku měla by teoreticky stačit na to pole tady. No taky se teda nepředali. No ale kravky ty mají, ne? Ano, ulož si to, dobře děláš. Kde je močůvka? 107 tisíc, no to by mělo vystačit. No, no. Tak se říká, uvidíme, říká slepej, no.
No, už asi to docákne tím digestátem, no. Proč ne? Vem si ten stromek. Takže kolik toho zůstalo? 19 tisíc jenom. A ve skladě, myslím, ve skladě mám kulový. Ale ve skladě mám ještě, to vydá, jedna cisterna je v tom, ve skladě. Tak to možná vyjde.
Jo, to vyjde jako prd. Kolik tam to ještě je? No, už je na dně. A je vybrindáno. A je to. To je vycucáno. No, skoro jsem se trefil. Já jsem přesně věděl, že mi to tady nevíde, že tady nechá ťopku.
No to musí vyjít, i kdybych to deci měl dokoupit. No, ale a je to. A ještě zbylo. Tak, a je to nachystaný, ano, ulož si to nachystaný na drápkání a povolí se brambory. Takže já se opět loučím a zas někdy příště. Čus, bus, autobus.